Dobrý den, jmenuji se Kateřina Příhodová. V současné době jsem zaměstnankyní Fakulty ekonomicko-správní na Ústavu systémového inženýrství a informatiky. Před 2 lety jsem však na tomto ústavu studovala doktorské studium a již v této době jsem se seznámila s tématem biometrie, který mě velmi zaujal a který se stal vlastně mým vědeckým tématem, se kterým pokračuju i po konci studia. Takže být vědkyní pro mě znamená být součástí něčeho většího, než jsem já sama, a vlastně být součástí té vědy. A ta věda je pro mě něco, co přispívá k pokroku celého vlastně světa. Pro mě tou největší vlastně metou dosažitelnou je nějaké smysluplné propojení vědecké práce s praxí, ale abych řekla pravdu, jsem v začátku své vědecké práce, takže k této metě se úplně neupínám, jen se snažím svou práci dělat co nejlépe a uvidíme, co z toho vznikne. Za mě všeobecně já vzory nemám, protože každý jsme jiný, každý se soustředíme na jiné cíle a za těmi bychom si měli jít. Za mě by ke zlepšení vědeckého výzkumu přispělo lepší financování výzkumu a zároveň udržitelné pracovní tempo, aby se dala skloubit rodina, práce, a vlastně to skloubení si myslím, že je taky velmi důležité.